Prosím vás, nemůžete dávat pozor. Jste zase vy? Ta holka je drzá, takže ji zařídím vyhazov. Albert vycítí skvělou příležitost. Ahoj, ano. Prostě se chová jinak, tak tě chce dostat do postele. Vicky zachrání odborná rada. Jestli se nevrátíš, podávám trestní oznámení a uvidíš, co se stane. Třeba vám pomůžu já. A Marie čeká narozeninové překvapení. Teď je jasný, že nepřijde. Táta to chce, kdyby se stal zázrak. Seriál pro celou rodinu ZOO. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.